Ahoj, opět se hlásí doktor Z, tentokrát s novou sérií ze hry Stellaris. Nastal opět ten čas, kdy si jednou za rok zastřílíme ve vesmíru, zalítáme ve Stellaris, něco postavíme, ovládneme galaxii nebo budeme zničeni v prvních pár desítkách let, no uvidíme. Každopádně vyšlo nové DLC nedávno, DLC, které se jmenuje Necroids, a není to úplně takový jako čistokrevný DLC jako v případě Megacorpu nebo Apocalypse, ale je to spíš, nebo je to Species Pack, je to teda DLCčko, který přináší nový rasy, nebo novou rasu jednu, která se jmenuje, myslím, že Necroids. A tohle DLCčko já jsem na streamu opakovaně říkal, že kupovat nebudu, že, protože jsem nekupoval ani Litoidy a že se mi nechce kupovat DLCčka, který v podstatě přináší pouze jenom nějaký obrázky, avatary, přeskinovanou rasu a v podstatě nic nového tam nenajdete a chtějí za to, co já vím, 10 euro. No a hele, jsem zde, DLC koupeno a jdeme na to. Proč? No, protože jsem zase dostal chuť na Stellaris a přišlo mi tak nějak jako asi vhodný si zahrát Stellaris, když už tak už s novým DLC, abychom viděli jako o co go. Má tam být nový Origin, je tam nová rasa, je tam nový nějaký Civic, traity a takovýhle ty respektive detaily, ale jak říkám, není to úplně DLC, který jako nutně potřebujete ke hraní Stellaris. Ovšem pokud už máte tak nějak jako zřejmě všechno, tak asi jako proč ne, že jo? Mně teda v tomhle případě už chybí jenom ty Litoidy, který asi stejně nikdy nekoupím. No, každopádně pojďme na to. Tohle to bude trošku takový jako jinačí. Hele, po dlouhý době se zase tady, no po dlouhý, naposledy v říjnu jsme se setkali s Let's Playem z Graveyard Keeper, ale po dlouhý době tak jako zase začínám asi rozjíždět Let's Play, normálně klasický videa natáčený na YouTube. No, uvidíme, jak to půjde. Furt tak nějak hledám něco, co mi bude vyhovovat. A teďka to vyzkoušíme s touhle sérií a s dalšíma sériema, jestli to půjde trošku jinak. A vyzkoušíme to tak, že prostě natočím nějaký video na YouTube z té hry, jakožto třeba toto první video z téhle série. A následující den nebo někdy prostě obden bude stream z téhle hry, kde prostě tak nějak se posuneme, jo, abychom netrávili, abych já nemusel točit 50 nebo 60 dílů z téhle hry, protože ta kampaň prostě vyjde na takovýhle šílený množství epizod a ono vás to stejně přestane časem bavit, takže tak nějak bychom to mohli ideálně držet kompaktněji, trošku na díly, no uvidíme, jak to půjde, já jsem tohle pomalej, tak kdo ví. Stejně to bude zase 40 dílů. Každopádně bych to viděl tak, že vyjde díl na YouTube, který normálně natočím takhle off stream. Bude stream, bude další díl na YouTube, bude další stream, bude další díl na YouTube, bude další stream a takhle. Prostě budeme se trošku posouvat na těch streamech. Trošku uděláme takovou tu rutinní práci, obstaráme ty planety, prostě takový ty věci, který nejsou úplně, řekněme, nejzajímavější. Netvrdím, že na těch videích budou jen ty nejzajímavější věci. To zas ne. Hold, prostě jak to vyjde, tak to vyjde. Takže pokud chcete vidět úplně kompletně všechno, doporučuji jak sledovat ty YouTube videa, tak dát follow na Twitchi, twitch.tv/doktorz_. A tam uvidíte pokračování téhle série. Nebo si počkat zase na další díl tady na YouTube. No uvidíme. Hele, každopádně, dost bylo tady kecání, úvodu a tak dále. Nová hra. Já jsem to nehrál opravdu od toho minulého roku, co jsme, minulého roku, co jsme hráli. My jsme hráli, ty bláho, co jsme hráli, nevím. Ale co jsme hráli. Mě to tady smazalo moje, ty? Teď na to tady koukám, že tu nemám blorgy, to, co jsem tady vytvářel, nebo to tady bylo už. Commonwealth of Men. Vogo, já tu nemám ty? Zedariány. Ono mi to, jo počkej, no ono mi to možná smazalo, protože jsem to nehrál od té doby, co mám nový počítač, ne? A sakra. No dobrá, no nevadí, já mám vytvořenou novou rasu, Necroidy, když už teda jedeme to DLCčko, tohle se mi líbí, tady přidali takhle jako, vy si můžete odklikat, zaklikat DLCčka, se kterým chcete hrát, to je fajn, některý stojí za prd, některý jsou lepší, horší a tak dále, každý mu vyhovuje něco jiného. Máme tady soranské nekromágy, Soran Necromages.
to jsou nekroidi a to bude zajímavý, protože za prvé vyšly nový nějaký změny v pečích, takže ta hra se trošku proměnila od té doby, co jsem to naposledy hrál, takže to bude zajímavý to sledovat, co se tam změnilo a hlavně mě, jak se v tom plácám. A hlavně tohle jsou nový tady naši kámoši partiáci ve zbrani, tak s tím budeme hrát a ty se taky asi trošku hrajou jinak. No, hele, projdeme si je, jak jsem je tady stvořil a vytvořil. Takže, to jsou normální nekroidi. Tohle jsou všechno nekroidi. Můžete vybrat. A tohle ten je jako velmi zajímavý. Ten je velmi zajímavý. Jako jsou zajímavý, hoši, jsou zajímavý, co vám budu povídat. Species name Sorani. To jsem si tady nechal vygenerovat, jsem nechtěl na ničem jako extra přemýšlet. Nekroidi pojmenování číslo 4, takže naše lodě se budou jmenovat Submission of Purpose. Prefix je necro, takže necrostrange, sapiens a tak dále. Velmi, velmi efektivní názvy lodí. Traity, prosím pěkně, jsem nerozdělil, výbordelně, tak to bude muset ještě dodělat. Tak to uděláme teďka rovnou. Tak, hele, my jsme nekroidi, my jsme prostě, nevím, jestli jsme mrtví, nebo nejsme mrtví, no asi nejsme mrtví, protože jsme docela naživu vypadáme, ale tak nějak tíhneme k té smrti a spíš asi ke smrti všech ostatních, než naší vlastní. Kdo ví, každý to má jinak, ale uvidíme, co bude ideální zvolit, protože v rámci tady Civiku jsem zvolil takový agresivnější věci, takže z nás budou pěkní asi parchanti, tak bychom mohli zvolit něco takovýhleho taky. I zde, jo, říkám si jako, asi z nich nebudou úplně jako ideální farmáři, jo, nebo jako 15% k jídlu, Energy kredity se hodí vždycky, hele. Energy kredity, to je hlavní měna tady. To proč ne? To jako o tom klidně budu dál přemýšlet. Minerály asi ne. Hele, výzkum, ježišmarja, to je základ, ale jako dávat do každý rasy výzkum, to se mi taky úplně jako nechce. Trade value, to úplně ne. Tady jednotlivý výzkum, to se mi na to asi zaměřovat nechce. Jako možná bychom mohli dát engineering. To by bylo fajn, protože budete mít rychleji lodě, že jo? A nějaký takovýhle vylepšení kolem nich. Zbraně bychom zase mohli dát physics. Habitability plus 20%. Oni mají nějaký divný osidlování, na to se musím ještě podívat pak. Non-adaptive. Rapid breeders, no. Máme tady plus 10% rychlost růstu populace. Si říkám, jestli jsou tak jako rapidní. Se rapidně rozmnožují pomalu, to asi taky ne. Talentovaní. Jsou tady nějaký nový věci mimochodem. To všechno známe zatím, tohle už z minulých sérií, z minulých let's playů. Unity, docile, unruly. Jo, vlastně Empire Sprawl, no to bude zase sranda s tím. Hele, ty jo, strong, army damage plus 20%, ale to znamená army damage jako pozemní jednotky. Worker pop resource output plus 2,5% výstup těch pracovních populací, to není špatný, slabej to ne. Hele, strong nevypadá špatně, my si můžeme vybrat až 5 traitů, ale máme jenom 2 body. To znamená, můžeme, to nám dává možnosti si vybrat jak negativní, tak pozitivní, že jo. Buď si můžeme vybrat třeba jenom jeden pozitivní, protože občas stojí 2 body, nebo vybrat jeden těžce negativní za minus 2 body. Tím budeme mít tady 4, ale budeme mít 4 body, jo, když to nám takhle bum. A pak si můžeme vybrat, co je tohle z toho, repugnant. Amenities from jobs. Conformist deviants. Leader lifespan 80 let. To jsem úplně zapomněl, to jsem si měl udělat předtím, ještě před začátkem natáčení videa. Sakra, sakra, sakra. Tady není úplně nic extrémně válečného, teda upřímně. Governing ethics attraction, minus 15%. Já nerad dávám ty negativní. nerad dávám ty negativní, protože že bychom dali unity menší.
Minus 10% unity. Quarrelsome. Quick learners. Hele, tyjo, já půjdu do úplně normálně obyčejného tady, jako... mimochodem, co bylo... To je za dva body, ty kráso, ty energy kredity, to je hnus. No dobrá, no tak dáme inteligentní. Jsme inteligentní. Jsme drsní. Ne, to nemůžeme dávat. Hele, prdíme na to, kde to bylo. Strong. Jsme silní. Jsme silní. A ještě máme jeden bodík. Že bychom si dali jeden minus bodík a pak přijali něco silnějšího. Pop housing usage. Co tady za minus body? Deviance, to se mi připadá jako, že bychom mohli leader lifespan, ale jo, proč ne, leader lifespan, to dáme, fleeting, jo, proč ne, budeme umírat rychleji, oni se sežerou navzájem, tak dlouho nežijou, že jo, to by nebylo asi marný, hele, a můžeme dát něco za dva body, a já jsem fakt pro buď to ty energy kredity, anebo pro to inteligentní, ale mi přijde, že to inteligentní je takový prostě strašně, po každý to dávám a je to o ničem. Nebo Rapid Breeders plus 10%, rychlost, populace, růst. Tyhle, dáme Ingenious, dáme kredity. Tak dobrý. Recommended DLC Litoids. No tak to je úžasný, to nemám zrovna. Dobré, jo, recommended, protože to je jediný, který mi chybí, tak mi to doporučujou. Máme byly asi jiný věci. Tak to máme, dobrý, species name. Jo, no a vy máte jakožto nekrodí, máte i nějaký prepatent species, to jsou vaši nějací, jakože... nějaký další druh, který s váma koexistuje. Takže ty jsou takovýhle. Já jsem se tady snažil z těch nekroidů, samozřejmě jsem mohl vybrat cokoliv jiného, ale šel jsem nekroidy jako zase další. Vybrat takový jako nejvíc submisivní vzhledem. Submisivní tady nekroida, ale tenhle je pěkně hnusný, to jsem nechtěl vybírat. To je nechutný, jsou divný. No, mi přijde takový jako, no, uvidíme. Ty se jmenují Jastůni. Ano, Jastůni. Tak, ježiš, oni taky nemají traity. Okay. Hele, Jastůni budou inteligentní. Ty vole, Jastůni budou inteligentní. Jasný. Já to tam prostě dám, to je... A budou slabí. Mimochodem, my můžeme mít nemrtvou armádu. Solitary, ne, pop housing, deviance, dáme deviance, tak dáme deviance, ok. Worker happiness, slave happiness, wasteful, A co si tam přidáme ještě za jeden tradiční unity from jobs, jo, to by mohlo být, ok. Hej, jo, mimochodem, tady byl necrofáž. Oh shit, leader lifespan plus 80 let. Tak to je dobře, že jsem dal minus 10 let, to mě asi úplně nebude trápit, to. Pop growth, Počkej. Tenhle druh téměř nemrtvých se rozmnožuje tak, že konzumuje další populace. Nebo další druhy, populace dalších druhů. Opakuju, nic nevím o nich, nic jsem si nezjišťoval. Bude to, všechno bude překvapení pro mě. OK, takže pop growth je snížena 85%, to je hnus pěkný. Pop food, upkeep, snížen, resource output snížen, specialist pop output zvýšen, resource output, ruler pop, jo. To bude nějaký ty vyšší suroviny, jaký možná amenities nebo něco. Hele, nic. Náš domovský svět je suchý. Je to Arid World a jmenuje se Amatuna. Amatuna, jsem nevěděl furt, jak to pojmenovat, ani jeden z těch názvů se mi tady nelíbil, co mi to generovalo. Amatuna je jazykem Zulů hřbitov. Jsem si tady otevřel Google překladač a hledal jsem nějaký cool překlad slova hřbitov. Jak jediný se mi líbil z jazyka Zulů, tak je to Amatuna. Hvězda se jmenuje Abakon, to nic neznamená, to je náhodně vygenerovaný. Dobrý dál. Jo, města máme nekroický, ok, origin, jo, to je ten nekrofáž. Jo, to je ten origin, nám to dělá, ok, dobrá. Tak, můžeme konvertovat populace ostatních druhů na náš primární druh, jenom
Populace jako naše, těchto nekrofáže, mohou být vůdci a vzít ty ruler jobs, ty vládcovský práce. Začínáme s 12 populacema sekundárního druhu, což je ten jastun, si nepamatuju. A hlavně teda si říkám, že bych jim mohl přizpůsobit nějak ty traity, ale prdíme na to. Necháme to tak, bude sranda. A máme garantované obyvatelné planety jsou místo toho primitivní civilizace. Oh shit, my je bude muset asi dobývat, co? Možná. Abychom se wow. OK, a tím se vlastně rozmnožíme. Oh, možná. OK. Dál. Government and ethics. My jsme fanatičtí militaristi. Prostě válka, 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 válka. A zase válka. Jsme taky xenofobní. Jako, na druhou stranu si říkám, jestli bychom neměli být xenofilní, abychom lákali ostatní a pak je sežrali a rozmnožili se. No, nevím, radši to necháme takhle. Imperiální typ vlády, takže při smrti vládce je vybrán následovník, nebo už ten byl vybrán předtím. Hele, civics. Kultura válečníků, nebo válečníka, nahrazuje pracovní pozici entertainer duelistem. Myslím, že měli Warrior Culture jednou na nějakým let's play. Duelisti mění Aloyze. Mimochodem, kdo nezná, neví, těm slitinám Aloyze. Já říkám Aloyze, jako Lojza, jo? Takže abyste mi jako, abyste se nechytali za hlavu a neopravovali mě, je to prostě Aloyze. Takže tohle Aloyze oni měnějí na Unity a na Amenities a ještě to přidává Naval Capacity, což je výborný, a naše Army Damage plus 20%, což si říkám, že jsem nemusel dávat Strong, protože to je další Army Damage, ale tím aspoň rychleji dobijeme planety, no uvidíme. No a tohle z toho Reanimated Armies, což máme jako znovu zrozené, nebo znovu zrozené armády. Povstali z mrtvých. Takže vojenská akademie je nahrazena tímhle táborem Dread Encampment, což nám umožňuje rekrutovat nemrtvé armády. Tak na to jsem zvědavý, na to si těším. Výborně, výborně. Hele, Advisor Voice. To by jako nepřipomíná jako Necroid, ale dobrý. Tak spíš nějaký ten Protoss. Soranští nekromágové, to víme. Vlajka, tohle, to je taková skoro podobná. Lodě, nekroický, aspoň přidali lodě teda. Vládce se jmenuje Feron, císař a následovník je korunní princ. Výborně, uložíme, jasný, jsme hotoví, jasný. Medium, galaxie, galaxy shapes. Ty krásu dáme si tam. Marauder Empires. Tyhle, já nevím, jestli chci dvě nebo jedno, a mně stačí jedno, já to úplně nemusím. Fallen Empires dáme dvě. Pokročilej start, uměli inteligence dvě. OK, shit. Síla krize necháme takhle. Po obyvatelných světy, jasně, to necháme všechno tak, jak to je. Tady máme start krizí, já už si nepamatuju, která je kdy. My začínáme rok 2200, střední nebo ve středu hry je 2300, 400 je pak konečná fáze, což je Crisis Strength, to bychom museli vypnout, aby tam nebyla, což je ten, jak se jmenujou, Unbidden. Scaling Difficulty. To já nevím, hele, pičkej, Ensign, tady bych já chtěl mít dropovací nebo rolovací menu, abych viděl, kolik jich tam je. Ensign, Kadet, Grand Admiral. OK, takže Kadet je první, pak je Ensign, Captain, Commodore, Admiral, Grand Admiral. Hele, dáme si Commodora. Ty vole, to zase, já jsem to hrál většinou na kapitána, co? Myslím, že... Kurňa, Commodore bude těžkej. No a zničej, no, tak co se dá dělat. Hele, aspoň nebudu se točit 50 dílů z toho. Tak jo. Empire Placement Clusters. Random dáme. Nechci klastry. Klastry jsou hnus. Nebo random je hnus? Já si to nepamatuju teďka. OK. Pokročilí sousedi. Ne. Opuštěný brány. Hyper dálnice. Bla, bla, bla. Iron Man, jasně.
dej mi achievementy, hele, jdeme na to, Commodore, ty kráso, hrál jsem to někdy na Commodora už? Jo, hrál, myslím, že mě porazili hnedka. Dobrá, nekrofáž. Soranský nekromágové jsou zde, nevím, proč se jmenujeme nekromágové, když jsme ve vesmíru, ale třeba budeme kouzlit plazmový kanóny, nebo co já vím. Jo, tady se o nás mluví, jak jsme zůstali skrytí, asi na té planetě, že jsme zůstali skrytí a jo. Distant past, Amatu navozujeme do Befrelian species, blablabla, ok. Now the rest of the discovered secret of the field. Prostě jsme povstali na té planetě a zmasakrovali jsme tam asi někoho, ne? Nebo ne? Nebo oni se zmasakrovali sami, výborně. Hele, Amatuna, jak se to tady posouvá všechno, ok, ty krásu, co jsem zase nehrál dlouho. Jak vypadáme? Jsme tady takhle dole, no. Nebo dole, ve vesmíru dole, že jo. No prostě u středu galaxie jsme. Zajímavé. Abakon, jak to máme hezky tady jako rozdělený. Kudyma můžeme jet a kudyma nemůžeme jet. Ok, jo, bude asi dobrý. Tak jo, hele, vědecká stanice, tady máme vědce. Si říkám, kam teďka jet. Může se stát, že to taky restartujeme, ale když to bude stát za prd. Kurně, jak se to hraje vlastně? Jsem dlouho nehrál. Tak, science ship mi dej jednu. Dáme si vědecký výzkumy. Co tady máme? Rychlost výzkumu hnedka 5% navíc, to beru. To je fajn. To se mi líbí. Hydroponické farmy. Máme, co to je? No to máme furt tady. To tady bude dostupný furt, myslím, že to je uzamknutý, že jo. To je ten Dread Encampment, jak jsme o tom mluvili, že můžu udělat nemrtvý armády. Offroad Trading Company, Hydroponics Bay, Hydroponics Farm. Ale jo, proč ne? Tam to odemkne nový baráky. Tak, a tady můžeme stavět Army damage plus 5 minerals from jobs a odemkne nám to další věci. A nebo chceme plus 20%. Dáme si tohle. Tady nebylo tady něco? Tady bylo tohle. Dáme tohle. Dáme si rychlost výzkumu. To trošku zrychlíme. Tak, nezměnili oni tohle náhodou? Vypadá, že ne? Já myslím, že to změnili. Možná to změnili, jenom nějak jako, ne vizuálně. Chamber of Elevation. Nekrofiti mění spotřební zboží a jídlo na unity a amenities. Jednou za 10 let nekrofiti transformují... Jsou transformováni na Soranena. V elevačním rituálu. Takže jednou za 10 let mi to vytvoří populaci? Zajímavé. Populace. Jak to tady vypadá? Populace. Jastun nám tady roste, ok. Sorani, 60% populace, Jastun 40% populace. Dobrá. Kurňa, v tom bude bordel. Já jsem hlavně zvědavý na to, jak to je optimalizovaný teďka. Někdo na streamu říkal, že už je to líp optimalizovaný, ale já měl zkušenosti, že prostě v poslední fázi hry, kdy máte celou galaxii a prohání se vám tam 100 000 military power flotil, tak to prostě nepřesáhne 20-30 FPS. Takže jo, dobrá, hele, stavíme budovu, nestavíme, protože nemáme minerály. Dobrá, no tak nestavíme, no. Postavíme všechno asi, ale nemáme na to minerály, tak pojďme prvé do tohohle. Pojďme prvé do tohohle, kde to je? Tady jsou ještě, tady, pojď sem. Ne, zruš to. Halt. Minerály, ať se nám rychleji sdělají minerály, rozjedem to. Korunní princ Stechc je novým nástupcem našeho impéria. Korunní princ Stechc. Ok, co máme ten náš Feron? Je zajímavý, že teď jsem si tak uvědomil, že nevidíte ty jeho traity, když si ho vybíráte na začátku. Jako vy si ho technicky za to nevybíráte, vy jenom vidíte, jak si vybíráte jeho vzhled, ale jako, že si ho nemůžete vybrat na začátek toho vůdce, stejně jako vaši říši a tak dále.
Už mám... OK, to je taková ozvěna šílená v tom. Máme novou vědeckou loď, budeme muset přiřadit nového vědce, nikoho volného nemáme, tak tady máme, research speed 5%, to je hezký, anomaly research speed 35%, co mají ostatní, leader experience gain, leader lifespan, research speed, biology, survey speed, to je dobrý, lifespan, experience gain. A to bych tam mohl... Toho bych mohl přeřadit na průzkum. Ten bude rychle vylevlovaný. OK. Jo, 200 kreditů. Kurně, nemáme 200 kreditů. Kredity budou stačit? No, nebudou, nemáme je. Máme 100. Co tady můžu postavit? Můžu tady postavit něco za 100? Asi nic, co je tady nejlevnější budova, za 2 kila silo, jinak všechno za 4 kila, takže nic nestavíme. Cool. Počkej, je fakt, že cool? Jo, fakt, že cool. Decision, můžeme dát nějaký decision, máme influence, máme... Tyhle, bude využívat roboty mimochodem takhle? Asi bychom měli co využívat roboty na práci, kurně, to by bylo dobrý, protože... Ty můžou zastávat docela dost práce, takový ty obyčejný, jako minerály, jídlo a myslím, že pak později si energy kredity, ne? To bychom asi měli začít pak používat roboty. Jo, to by šlo. Můžeme dát populační boom vůbec s nima? Asi ne, co? Si vole, nemůžeme. OK, dobrá, no. Tak jedem dál. Hele, 200 kreditů, to znamená, je... To znamená, že se musím trefit do té vědecké lodi prvé a koupit tohodle joudu, děkuju. A sem dáme tohodle joudu, jasný, děkuju. To víš, že tam chybí, protože tam dáme tohle joudu. Tak, škatula ta odškatulována a ty půjdeš zkoumat. Pojď sem. Pojď na druhou stranu. Zatím nechte anomálie bejt, ta ženská mluví někde z jeský normálně, taký ozviny tam, anomálie nechme bejt anomáliema, protože na to bude čas později, to chci rychle prozkoumat a zjistit, kam až můžeme jít a kde se skrývá nějaký protivník. The necrotized misery reported remains of ancient spacefaring species on, jo, odhalili jsme nějaký pozůstatky starověký rasy, která cestovala vesmírem, bla. Zajímavé. Volatile multi jsme odhalili taky. Archeologický to. Wow, takových věcí jsme odhalili. Super. Na to teďka vůbec nemám lidi. Úžasný. Kontakt. Amatuna. Nejsme sami ve vesmíru, to je výborný. Hele, až to tady doskoumáš, to je docela dobrý tady. Hele, tady je slepá ulička, takže to určitě můžeme být, tady si to taky hezky propojuje, to je fajn. Tady je taky slepá ulička, tady uvidíme, kam to vede. Pojď sem, až to doskoumáš. Dík. A ty pojď sem, až to doskoumáš. Dík. Tak, a mezi tím ty dělej mining station a druhý dig site, zajímavý. Tradice už hnedka. No a teď přichází na řadu další velký rozhodování a teď proč, co, jakou tradici zvolíme? Discovery se nabízí, jako takhle, na první dobrou se nabízí expansion samozřejmě a discovery. Expansion dělá co, když to adoptujeme? Rychlost rozvoje kolonie 25% a první další možnosti jsou snížení ceny influence těch vězných základen, kterýma se rozšiřujeme ve vesmíru o 10%, což je dobrý, a nová kolonie začíná s jednou další populací. To je asi takový jako ideální záležitost, že jo? Pak tady máme rychlost růstu populace, to je fajn. Jestli to teda... Asi to platí i pro ty naše podružní, na tu naši podružnou populaci nebo tu rasu. Upkeep, discovery, to je rychlost anomálí, survey speed, survey speed se hodí taky. Survey speed se hodí taky, no. Ale já zvolím asi tohle, expansion do začátku. Třeba domination se jako úplně nehodí. Do začátku si myslím. Tam nejsou takový zajímavý věci.
který by mě nějak jako to supremacy se hodí docela. To se docela, jako to je pro taky ty agresivní rasy, víceméně jako jsme my asi. Takže to bychom si mohli dát, protože to snižuje cenu stavby lodí a rychlost zvyšuje zase stavbu lodí, údržbu snižuje a zvyšuje to počty lodí, které můžeme mít, zvedne nám to kapacitu hvězdných základen a zvedne nám to ještě poškození armády, takže jako to se hodí pak, až budeme válčit, ale zatím adoptuju tohle z toho expanzi, budeme expandovat. Ugh. Co dál? Dál zatím asi nic, ty mi stavíš, všichni něco dělají, postavit dalšího. Asi bychom mohli postavit, víte co? Asi bychom mohli postavit dalšího toho. Construction. Ah, děkuji. Hele, nech to bejt. OK, výborně. Máme tady anomálie nějaký. Ty letíš dál, ty to máš naplánovaný, to je cool. Tak, až se nám udělá další loď. Nechte to být, construction ship je zde, tady uděláme outpost novej, máme tam 8 minerálů, což je do začátku docela hodí. Tak, oh, ne, co to je? Worrying, what the fuck, co to bylo? Enigmatic spacefarers, amatunais, undefined ship sighting in the void. Ah, smashly. Co to je? 4000 síla. Holy cow, to jsou, není to karavana? To je karavana normální, ne? Jo, to je karavana. Nazdar, karavano, vítej. Hele, co máte u sebe? Platí. Co to bude? My dostaneme jeden Trium Food Container Deployment, což absolutně nemám šajna, co to znamená. Ale na 6 měsíců nám v podstatě se stopne Society výzkum. Co to je? A one time delivery to a single colony only. OK, takže tady prostě jednorázová záležitost na jednu kolonii. Wow. V podstatě balíček s jídlem a na 80 let znamená, že nám to sníží spotřebu jídla na ty kolonii. Wow, je mi naprosto k ničemu. Děkuju. Teďka jako víceméně asi ono. Postav i tu výzku. Ne, pojď zabrat tohle. Ne, my nemůžeme, my nemáme. Wait, what? To je další karavana? Co pak máte? 1500. Kde si myslíš, že bych vzal 1500 energy kreditů? Nope. A může mi někdo vysvětlit, proč nemůžu zabrat tohle z toho? Jo, protože já mi chybí jeden Loisa. OK, tak pojď sem. Ten výzkum si zatím necháme tam. Výborně, jaký máme sprawl? 32 z 50, zajímavé. Hele, ten nám vylevloval, to je úžasný. Ty už mi můžeš postavit tohle, to je krásný. A ty mi tady postav, asi ručně teda upřímně vyberu, co mi postavíš. Oh, šestkový minerál tady je. A to je krásná soustava, ale pěkně, prosím. Hele, počkej, dá se to nějak naklonit, jo. Hezká soustava, proč ne? Pěkný. Tohle jsi doskoumal, jsi nějaký rychlej, ty Joudo. OK. Kam pojedeš teďka? Já ti normálně pošlu dál. Dál jen dál, tam ty míříš. Tak jeď. Ty stav. Máme další tradici. A vezmeme Starbase Influence Cost, rychle. Yes. A to znamená ale, že tebe zruším. To nám přidá zpátky Influence a místo 90... Te... Jo, já nevím, kolik to stálo předtím Influence. Shite. Ale to stálo 90. A já nevím, ale je to levnější. Okay. Hele, máme 600 minerálů. To znamená, že můžeme postavit nějaký barák doma. Postavíme si barák. A barák asi bych postavil na Aloise. Ten nám bude žrát minerály. Ale změní to na Aloise. Minerálů máme docela dost. Teďka, hele, tady je dalších šest, tak to je super. Tak dáme Alloy Foundry. Je tady něco special, jako úplně novýho extra?
Jak jsme na tom s bydlením? Housing je dobrý. Asi v pohodě, no. Tak dáme Alloy Foundry. Dej to tam. Máme jenom 4 distrikty volný, jo. 3 můžeme ještě odemknout teda. To je malá planeta. Se mi moc nelíbí. Ale dobrý, no. Jo, cool. Tak, ty jsi to dokončil, ty jsi hodnej. A já teďka počkám, co on najde tady. A uvidíme, jo, to je jedna základna, uvidíme, jestli zabereme tuhle soustavu, anebo zabereme tuhle soustavu. Tady máme mode. Tady máme 2 mouty. OK, on to dokoumal, to je docela nemilé, že tady nic není, ale rád bych si dál rozšiřoval. Čeho máme moc, čeho máme málo? Máme docela dost všeho, tak nějak. Dej mi zase minerály. Dobrá. No hele, tak jako takhle by to asi na rozjezd stačilo, si myslím, ne? To by bylo ideální. My budeme pokračovat. To video by mělo být ještě dneska snad, tedy v pondělí. Takže my budeme pokračovat v tomhle na streamu, tedy v úterý od 19. Takže pokud máte zájem, přijďte se podívat. Jinak další video vyjde zase někdy v týdnu teďka, nevím jestli je rovnou ve středu nebo až ve čtvrtek, jak to stihnu. A bude to pokračovat už pak, vlastně bude to navazovat na ten stream, že jo? Takže tak nějak budeme už trošku rozšířený. Nebo budeme zničený. No, to je taky možný. No navíc na streamu mimochodem, to je další věc. Na streamu si můžete pak nechat pojmenovat po sobě nějakou postavu. Ano. Kde jsme leaders? Máme tady nějaký vědce, máme tady nějaký průzkumníky, máme tady guvernéra, budeme mít admirály někdy. Takže jo, volné postavy se pojmenovávají podle diváků. A to je možný na streamu, takže pokud chcete mít po sobě pojmenovanýho nějakého vůdce, vědce, guvernéra, admirála, generála, nebo co já vím, přijďte na stream. A každopádně pro tohle video je to všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Díky, že sledujete zase Stellaris. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte komentář a my se uvidíme zase příště. Tak čau.